Tak dneska vám ukážu, jak funguje Archimedův zákon a že když bych dal to vajíčko do sladké vody, tak to vajíčko se potopí, protože ta voda bude mít menší hustotu než to vajíčko, ale když to dám do slané vody, tak ta voda bude mít větší hustotu a bude to vajíčko vytláčet nahoru. Takže tady máme svou vodu, až to vajíčko dám. To vajíčko plave. Ale když to nalijeme sladkou vodu, tak to vajíčko se potopí. Takže tady to může fungovat jako tady třeba v rybníku někde, kde ta voda je sladká. Tak když do té vody půjdeme, tak se tam můžeme jakože jednoduše utopit. Ale kdybychom šli do mrtvého moře, tak tam je to těžší, protože ta voda bude mít větší hustotu a bude nás to taky tlačit nohou.